trošku bláznivě a my jsme půlovým první třetiny možná hráli přesilovky, takže pro nás jenom dobře. Všiml jsem si, že po před jednou přesilovkou jste tam prohodil pár slov s golmanem Hradce Štěpánem Lukešem, tak bylo co si říct tu chvíli. Ne, tak my jsme se spíš jenom tak pozdravili, protože se samozřejmě známe z Kontova, kde jsme spolupili 3 roky, takže jsme se spíš jenom tak pozdravili. Nic závažného to nebylo. Potom, co jste se dostali do toho dvouvolového, třívolového náskoku postupně, tak jste si řekli, vsadíme na tu defenzivu, prostě nenecháme je hrát. Když jste byli trochu pod tlakem, tak vyložené šance ze strany Hradce tam nebyly. Tak úplně defenzivu jsme hrát nechtěli, protože zase jsme se nechtěli úplně zatáhnout a nechat do sebe bušit, ale ono to tak ve finále stejně dopadlo, protože Hradec samozřejmě už neměl co ztratit, prohrával o 4 góly, takže se ten tlak dal čekat a my jsme hrozně rádi, že jsme ho takhle ustáli. Vyhráli jste v Litvínově, vyhráli jste v Hradci, teď jste v tabulce, dá se říct, v té první polovině. Je to trochu jiné umístění než v těch posledních letech. Jak to je znát na náladě v kabině a vůbec v tom týmu? Já jsem se do Hradce přišel, vlastně vrátil se minulý rok a nemyslím si, že minulý rok bychom hráli taky nějaký spodek tabulky, takže si myslím, že jsme chtěli ten rok do začátku sezóny to hrát tak nějak, aby jsme byli, neříkám úplně vepředu, ale samozřejmě jsme nechtěli být někde na chvostu, takže jsme samozřejmě rádi, že nám to zatím takhle vychází. David Kaše, jak moc pomáhá týmu? Na přesilovkách byl hodně vidět, i potom se snaží rozdávat kotouče, dávat té hře myšlenku, to je asi pro vás velké plus. Tak samozřejmě, tak on zkušenosti má odehraný nějaký zápasy, v tom hrává v těch přesilovkách, jak vy mluvíte, je to zná, takže jsme samozřejmě rádi, že ho tady máme. Co Martin Kadlec, přišel do týmu v 31 letech, podepsal smlouvu, že si zahrál 9 v extralize, dneska jeho druhý zápas a první bitka, to jsou pro něj asi velké věci. Tak určitě na něm je vlastně dobrý, že se toho nebál a myslím si, že svět jakoby vyrovnanou bitku. Myslím si, že tam někdo měl návrh, myslím si, že vyrovnaná bitka s hráčem, který má taky zkušenosti se nahál, takže si myslím, že se určitě nemá co stydět. Super, děkuju a ať se daří další zápasy. Super, děkuji. Máme tady dalšího hráče z vítězného týmu, Martin Kadlec, který sice to utkání nedohrál až do těch posledních vteřin, ale asi i tak bude se svým druhým extraligovým startem spokojen. Tak určitě výhra 4-0 v Hradci, to je nádhera, zmákli jsme to zodpovědně, ten zápas, a co víc si přát, no, než takhle zodpovědně vyhrát na ledě Hradce. Bylo to ve vašem případě už třeba znát, že je to druhý start, že už máte ten debit za sebou, bylo to třeba i klidnější v hlavě, těch pohledů emocí a tak? Přišlo mi to stejný, ten zápas, já mám tady trošku jinou roli, než mám třeba v první lize, mám méně času, 2 měsíce jsem skoro nehrál zápas, takže se snažím zodpovědně připravit na každý střídání a doufám, že to plním. Co ta bitka, jak tomu došlo, jak to vzniklo? Já na začátku střídání jsem tam Roňu dohrál u Maťáku a od té doby on tam na mě celý střídání pokřikoval, ať to schodíme. Já jsem mu tam u nás ve třetině řekl, že nemám problém a bral jsem to jako head spíš, ale on si tam furt pro mě jezdil a když jsem mu naskytla situaci u té střídačky to schodit, tak trošku jsem to nečekal, že to udělá, ale schodil to a nechoul jsem z téhle věci a jsme se tam trošku potahali. No. Takže druhý zápas a první extraligová bitka, tak to nezní špatně. Já bych radši dal góla teda, než se poprál, ale tak patří to k hokeji. Rozhodně a asi tam i poplácání od spoluhráčů potom bylo na stíkačce. Tak asi úplně nečekají, že já ze 70 kg se tady budu prát, ale úplně mi takové věci taky nevadí. Jasně. Kde podle vás byl klíč k vítězství v tomhle utkání? Byly to ty první dvě využité přesilovky, kdy vlastně jste z minima vytěžili maximum v první třetině? Určitě je super, že jsme si pomohli těma přesilovkama, ale myslím si, že od začátku jsme byli aktivnější jak Hradec a úplně věřím, že jsme nepouštěli do vyložených šancí, že jsme byli my ty aktivnější a my jsme určovali tempo té hry. Třetí třetina, tam se dal očekávat nátlak Hradce, ale to už jste byli ve 4-gólovém vedení, takže tam jste se asi soustředili na to, právě abyste jim nevytvořili prostor pro dobré střely. Určitě jsme je nechtěli pustit do toho, aby dali góla a dostali se do nějakého laufu. Chvílema jsme byli taky rozlítaný, ale zmákli jsme to a s odpovědným výkonem jsme tady zaslouženě vyhráli.